Egypt. 3,5 tisíce let před naším letopočtem. Stavitelé chrámů a pyramid, vynálezci hieroglyfů založili svou moc na plavbě po Nilu. 5 lodí pluje přes Rudé moře, aby dosáhli afrického pobřeží jižně od Říše. Archeologové si stále kladou otázku, skutečně k té cestě došlo? A proč královna Hatšepsut tu výpravu vyslala? Staroegyptští mořeplavci. V pátek ve 22:30 na CS History.